Být s ní na malý lodičce, líbat její retirodem. Dámy a pánové, přijďte se hezky pobavit na koncert hudební skupiny Vltava, který se uskuteční 23. června od 8 hodin na lodi Cargo Gallery. Loď kotví na Edvardově nábřeží nedaleko Čechova mostu. Budeme se na vás těšit. Zahrajeme vám tam písně staré, nové i ty nejnovější, jaké chystáme na naši novou desku. Tu desku můžete podpořit už teď na portálu hithit.com. Budeme rádi. A těšíme se na vás. Loďka se jmenuje Cargo Gallery. Je na ní kapitán Bejsek. Bílý jako kostým prima balerin. Ke všem krásným lidem Prahy přidej se. Těšíme se na vás, přijďte.